Máme jedinečnou příležitost pozorovat tyto plaché tvory v jejich přirozeném prostředí. V této oblasti se vzácně vyskytuje ruby. Ruby je poměrně jiný než ostatní. Dokáže být rychlý a flexibilní. Za jeho ohroženost nejspíš může jeho záliba v jízdě po kolejích. Toto je Flash. Je mrtvý. V neobvyklé symbióze zde žije HTML a CSS. HTML se většinu svého života staví strukturovaný dom, naopak CSS dohlíží na to, aby vše vypadalo stylově. Stačí, aby HTML udělal jen malou chybičku a CSS se z toho může zbláznit. Většinu doby ti to tvorové nedělají nic užitečného. A proto potřebují krotitele. Umíš některý z nich zkrotit? Tak pošli holuba, nebo se za námi zhoupni na liáně. SDE. Zde to má smysl.